Jestliže cítíte, že se něco ve vás hýbe, ale neumíte to pojmenovat. Jestliže se probouzíte s pocitem, že svět kolem vás je stejný, ale vy už ne, pak poslouchejte. To není slabost, to není krize, to je volání, ne zvenčí, ale zevnitř. Carl Jung jednou napsal, to, co neprožijeme vědomně, se vrátí jako osud. Možná právě teď zažíváte tento osud. Nepochopitelný neklid, tíživé ticho mezi slovy, vnitřní pnutí, které vám šeptá, něco musí být jinak. A právě toto šeptání, toto tiché nutkání je často prvním znakem transformace. Ne přestavby, nevylepšení, ale hluboké existenciální proměny. Jung tomu říkal individuace. Proces, při kterém se osobnost odděluje od masky, kterou nosí pro svět a začíná odhalovat své pravé já. Nejde o cestu, kterou si vybereme vědomě. Často nás k ní život dotlačí. Skrze bolest, skrze ztrátu, skrze momenty, kdy se všechno, co jsme dosud považovali za pevné, začne rozpadat. Ale v tom rozkladu je síla. Protože tam, kde se hroutí iluze, se rodí pravda. A vy, kteří právě teď cítíte to nevysvětlitelné, neurčité a přesto silné volání, nejste ztracení, jste voláni. A právě tento pocit, byť nepříjemný, je darem. Znamením, že se cosi hlubokého v hlubinách vaší psyché dává do pohybu. A že jste možná, jen možná, na prahu největší cesty vašeho života. Když Jung mluvil o transformaci, nemyslel tím cestu k dokonalosti. Nemyslel tím, že se staneme lepšími verzemi sebe sama podle nějakého vnějšího měřítka. Myslel tím cestu do hlubin, do míst, kam se většina lidí nikdy neodváží pohlédnout, do stínu. Každý nese svůj stín, napsal Jung. Čím méně je stín součástí našeho vědomého života, tím je černější a hustší. A právě tehdy, když cítíme neklid, úzkost, napětí bez příčiny, možná ve skutečnosti cítíme dech našeho vlastního stínu. To nejsou vnější problémy, to nejsou jen vztahy, práce, peníze nebo ztráty. To je něco mnohem staršího, něco, co bylo dlouho pohřbeno. Všechno, co jsme potlačili, všechno, co jsme popřeli, všechno, co jsme se báli cítit. Vina, stud, zlost, touha, strach, potřeba být viděn, potřeba být milován, to vše se skrývá ve stínu. A když se stín probudí, nemluví slovy, mluví pocitem, tlakem na hrudi, těžkostí ve snech, náladou, kterou nedokážeme vysvětlit. Mluví skrze nemoci, skrze vyhoření, skrze ticho, které náhle pohlcuje každou místnost, kde jsme sami se sebou. Ale právě tehdy, když se stín začne ozývat, začíná skutečná možnost změny. Protože stín, přestože se jeví jako hrozba, je nositelem světla. V něm je uzamčená energie, kterou jsme kdysi ztratili. Tam, kde jsme popřeli části sebe, leží klíček naší celistvosti. Ale cesta k nim nevede přes popření nebo útěk, vede skrze konfrontaci, skrze pohled do zrcadla, který nelže, skrze ticho, které neuteče. A vy, kteří teď cítíte ten tlak, tu nevysvětlitelnou tíhu, nejste zlomení, jste probouzeni. Váš stín se nechce mstít, chce být přijat. A dokud se mu nepostavíte čelem, bude vás volat. Ve dne, v noci, ve snech, v samotě. V každé chvíli, kdy budete sami se sebou, ale nebojte se. Protože právě ve chvíli, kdy přijmete i to nejtemnější ve vás, začíná skutečná proměna. Ne vně, ale uvnitř. V okamžiku, kdy se dotkneme vlastního stínu, když konečně přestaneme utíkat a pohlédneme do těch míst v nás, která jsme roky ignorovali, nastává zvláštní stav. Není to ještě osvobození, ale už to není ani utrpení, které jsme znali dříve. Je to jakési ticho, jako by se svět zpomalil. Známé věci ztratily smysl, ale nové ještě nepřišly. Jung tento stav nazýval mezičas. Psychologický přechod mezi starým a novým, mezi rozpadem staré identity a zrozením nové. Je to, jako byste stáli mezi dvěma světy. Už nepatříte k tomu, čím jste byli, ale ještě nejste tím, čím se máte stát. Tento stav může být matoucí, děsivý, ale zároveň hluboce posvátný.
Protože právě v tomto tichu, kde ego ztrácí kontrolu, kde se hroutí falešná jistota, začíná psyché formovat nové základy. Nejde o intelektuální pochopení. Jde o proměnu bytí. Všechno, co jste si o sobě mysleli, vaše jméno, vaše role, vaše úspěchy, vaše selhání, začíná blednout. A zůstává jen bytost, která cítí, že existuje, že dýchá, že něco přichází, ale ještě to nelze popsat. V tomto období se mohou objevovat podivné sny. Sny o rozpadu domů, o plavání ve vodě, o pádu z výšek. Psyché pracuje, třídí, čistí, připravuje prostor. A právě v tomto procesu je nesmírně důležité nestratit víru, protože vědomí, které se snaží pochopit, může propadnout panice. Může chtít všechno vysvětlit, uchopit, kategorizovat. Ale duše nepracuje podle logiky, pracuje symbolicky. A to, co se nyní odehrává ve vašem nitru, není nemoc, není to slabost, je to posvátný chaos, je to duchovní alchymie. Staré se musí rozložit, aby nové mohlo vzniknout. A v této fázi mezi světy je třeba udělat jednu věc, která je nejtěžší. Zůstat. Zůstat přítomný, neutíkat. Nedělat unáhlená rozhodnutí, naslouchat, být v tom. Protože právě v tomto tichu, kdy vše staré umírá a nové se ještě nerodí, můžete slyšet hlas, který jste nikdy dřív neslyšeli. Ne hlas mysli, ne hlas společnosti, ale hlas duše. A ten neřekne, kam jít, ale řekne vám, kým jste. Když se trváme v onom tichu mezi světy dostatečně dlouho, začnou se objevovat podivné, často nevysvětlitelné vize. Nejsou to halucinace, nejsou to bludy. Jsou to obrazy, které vynáší nevědomí na povrch, protože vědomí už není zahlušeno ruchem každodenního života. Jung je nazýval archetypy, pradávné struktury, univerzální symboly, které v sobě nese každý člověk bez ohledu na kulturu, věk nebo dobu. Jsou to postavy, které přicházejí zevnitř a přinášejí poselství. Může to být starý muž, který mluví hádankami. Může to být temná žena zahalená v plášti. Může to být dítě, které se směje, i když svět hoří. Může to být drak, který střeží poklad v jeskyni. Tyto obrazy nejsou náhodné, nejsou jen výsledkem fantazie. Jsou to části vás. Zrcadla, která vám ukazují, co jste zapomněli, potlačili nebo nikdy nepoznali. Jung sám prošel tímto procesem. V době hluboké osobní krize sestoupil do hlubin svého nevědomí a setkal se s postavou jménem Filémon, moudrým archetypem, který mu začal předávat vhledy a poznání, jež později formovala celou jeho psychologii. Možná i vy nyní cítíte, že se ve vašem nitru objevuje nějaká přítomnost, něco, co není jen myšlenka, něco, co má svůj vlastní hlas. Možná vás vede, možná vás děsí, možná vás zneklidňuje, ale to není šílenství. Je to kontakt. První opravdový kontakt s vaší duší. A vaše duše nemluví lineárně. Mluví v obrazech, ve snech, v náhlých návalech emocí, ve slzách, které nemají jméno. Všechno, co nyní prožíváte, vnitřní zmatek, pocity ztracenosti, chvíle náhlého klidu i okamžiky prudké bolesti, to vše je součástí většího procesu. Procesu, při kterém se rodí nová identita. Ne maska, ne role, ale pravé já. Já, které se nedá popsat slovy. Já, které je hlubší než jméno, profese nebo status. Já, které bylo přítomné dávno předtím, než jste se narodili a které vás přežije. A právě toto já, toto vnitřní světlo, vás nyní volá skrze obrazy, symboly a sny. Možná se bojíte, možná si říkáte, že ztrácíte půdu pod nohama, ale vězte, že to, co se rozpadá, je jen konstrukce, kterou jste si vytvořili pro přežití. A to, co se rodí, je život. Ne přežití, ale život v plnosti, ve vědomí, ve spojení. Jung řekl, kdo pohlédne ven, sní. Kdo pohlédne dovnitř, probudí se. A vy se právě teď probouzíte. Pomalu, bolestně, ale pravdivě. Přichází bod, kdy se už nelze vrátit. Kdy jste prošli tolik vrstev sebe sama, tolik vrstev bolesti, zklamání a přetvářky, že už není cesty zpět do starého světa. Tento bod není hlasitý, není dramatický, není vidět zvenčí.
Je tichý, jemný, ale definitivní. Je to moment, kdy vaše staré já umírá. Ne fyzicky, ne,